Zdravím tady Trot, vítám vás u nového videjka, ve kterém se společně pokusíme najít odpověď na otázku, která trápí filozofii už celá desetiletí. Je to podobně zapeklitý problém, jako jestli bylo dřív vejce anebo slepice. Tady se ale jedná o to, jestli je v původních Total Warech, myslím tím teď Rome 1 a Medieval 2, po dobytí města lepšího míru milovně obsadit, anebo boha pustě vyplenit. Ti z vás, kdo mě sledují už nějakou dobu, tak vědí, že já jsem zastáncem druhého řešení. No a ukážeme si proč, protože za mě je to zkrátka výhodnější, co se týče veřejného pořádku a budoucímu předcházení případných povstání. Takže dáme si tady Dánsko, protože hned u sebe máme jedno krásné město, na kterém si to můžeme vyzkoušet. Obtížnost moje oblíbená 3/5, respektive v Medievalu 2 3/4. Takže jdeme rovnou na to. Intro se dívat nemusíme. A uvidíme, jak to teda celé dopadne. Začínáme v Arhusu a máme docela slušnou armádu a zálusk tadyhle na Hamburg. Takže postavíme si nějaké oblehací věci a pošleme posily, abychom tohle město nemuseli dobývat ručně. Protože zas tak dlouhé videjko dneska večer dělat fakt nechci. Ale některé věci mi prostě nedají spát, jo. Tady se nám veřejný pořádek zhoršil, takže snížíme daně, ať si kluci užijou, nicméně teď. A nebudeme nic stavět, to není vůbec zapotřebí, nebudeme hýbat s žádnými agenty, aby jste neřekli, že to tady ovlivňuju. Převrátíme tah. Výborně, spojíme armády. Takto. No a předtím, než zautočíme a rozhodneme se, tak si to savenu, abych celé tohle z toho úvodní, řekněme, chystání nemusel dělat znova. Takže vyplenit nebo obsadit. Vyplenit nebo obsadit. Toť otázka. Tak. OK. Takže dáme zautočit. Můžeme dát vybojovat bitvu automaticky. Jasně jsme zvítězili, no a teď co s městem? Tak, máme tady zabrat sídlo, to je ta mírumilovná varianta, kdy původní populace zůstane nedotčena. Pak tady máme vyhladit obyvatelstvo, druhé extrémní řešení, kdy původní populace bude zmasakrována. My z toho získáme nějaké prachy, ale nebudeme tam mít skoro žádné lidi. No a potom taková jakože střední cesta, kdy získáme trošku víc peněz, zmasakrujeme nějaké ty lidi, ale střední cesty nikoho nezajímají, my si budeme vybírat z extrému. Nejdřív teda mnou propagované řešení při dobývání těchhle z těch měst a řešení jejich otázky života ve smíru a vůbec. A to je samozřejmě vyhladit obyvatelstvo. Takže vyhladili jsme obyvatelstvo a když vyndáme veškerou armádu, tak můžete vidět, že i přes poškozený hrad, který opravíme, samozřejmě, máme veřejný pořádek 115, jo? Takže dáme si opravit hrad. Ale jsme naprosto v cajku, spouna nehrozí, sice tady nemáme žádné lidi, jenže to nám aktuálně vůbec nevadí, teda mně to nevadí, jestli vás to štve. Tak OK, já si prostě myslím, že to za to stojí. OK, takže jsme si ukázali, že když město vyhladíte, tak veřejný pořádek je naprosto OK. Nemusíte v městě nechávat vůbec žádný vojsko, i když máte rozbitou hlavní budovu. Jo? Všichni jste to viděli na vlastní oči v podstatě. Teď bez nějakého střihu nebo podobných pokoutných fint si dáme načíst tady tuhle gamesku, vyplnit nebo obsadit. A to stejné provedeme znova. Tak, zase jsme jasně zvítězili. Ale tentokrát dáme sídlo zabrat
míru milovně. Jo? Může se zdát, že ten veřejný pořádek je na tom stejně, jenže když vydáme vojsko, protože chceme samozřejmě postupovat a dobývat dál, tak veřejný pořádek jde totálně do kopru. Jakože totálně do kopru. 65%, to je v podstatě jistá spoura. Dokonce i když opravíme barák, tak nám tady propukne rebelie. A když ne teď, tak během příštích kol tady máme rebelskou armádu a docela velký problém. Aspoň pokud máte říši velkou, dobýváte na více frontách, porážíte nebo se potýkáte s hromadou nepřátel, tak nemáte čas starat se o nějaké města a řešit spoury. To je samozřejmě jenom můj názor. Je to věc, jak já hraju Rome 1 a Medieval 2. Hraju je tak opravdu dlouho a vyplácí se mi to, protože prostě vidím, že to funguje. A ten veřejný pořádek, který já získám tím, že zmasakruju obyvatele města, mi za to prostě stojí. Pokud vy na to máte jiný názor a volíte jinou taktiku, úplně v pohodě. Ale jenom mi prosím netvrďte, že vyplenit a zmasakrovat obyvatele nemá smysl. Tak jo, tohle by bylo pro dnešek všechno. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.